Hele a pánové, od teď za každý natočený Battlecats video si budu dávat nějaký prostě peníze do kasičky a nebudeme utrat Battlecats. Můžeme se takhle dohodnout? Proč mám tolik dislikeů? Tak vítám vás u dalších Battlecats. Možná tady v začátku si říkáte, co to slyším za znělku vedry, to vůbec není klasická Battlecats znělka. Ano, začínáme na Gama toto obrazovce, protože mám level 24. Koukej, on má kravatu přes čelo. Stylař. Jo, poslal jsem ho jinam, máme level 24 a můžeme na Eagle Fields z toho. Můžeme dostat Rare Cats Eye, já jsem to teď dostával special, proto jich mám tolik. Takže Rare nám budou ještě užitečnější, což mi připomíná, že jsem chtěl rovnou udělat jednu věc předtím, než se spustíme do dobývání různých věcí. Protože mám 18 Rare Cats Eye, chtěl jsem si zlepšit Ramen Cat, protože si myslím, že to je zrovna kočka, která jako z toho může fakt profitovat. Myslím si, že ty životy a DPS, co pak bude mít, budou úplně šílený. Zvlášť do těch andělských levelů, jako představte si tu situaci, že bude mít level, nevím, kolik už má teďko. Teď mám už level 60, něco přes 60, 63, 64, tak a máme na 40 zatím maximální, co můžeme. A další, na koho bych si to chtěl dát, tak z rérek mě tak napadá Katalit, ten ani nemáme na 30 z nějakého důvodu, takže mu dáme taky pár levelů. Já myslím, že ty míči lidi jsou tady velice užitečný s těma vysokýma levelama, kámo, úžasný, naprosto úžasný. No a ještě máme 4 legend, ale tam asi jako nevím, jestli toho dám utrácet. Nový user rank. Rare kočky můžou být maximálně na plus 70. Super, škoda, že nemůžu být 70 v základu, ale hele, plus 70 je taky dobrý. A co jsem dneska chtěl udělat? Hrál jsem v offscreenu samozřejmě zombie věci a tak, ale vzájemně jsem v offscreenu získával treasures, takže tečku tady na tom místě už máme nejenom Sterile Garnet, ale máme Febeberyl, Lunar Citrine a no to je všechno. Jo, ještě máme Titanium Fruit, I guess. A Antimatter Fruit, což anti-zombie abilitky, dobře. Teoreticky získám ještě Magellanic, já přemýšlím, jestli to už máme. No, to mi chybí tady, tak já si to jdu párkrát střihnout. My jsme mohli mít ještě další loadout. Na tyhle stage skoro není festival, takže je to vzácný. OK, první pokus nic, druhý pokus nic, třetí pokus, paráda, konečně to padlo. Enigma Fruit aktivováno, takže dneska bych úplně rád dohrál Cats of Cosmos stage chapter 2. Myslím si, že bychom toho měli být schopni. Jdeme na koronu, kámo, to jsem se velice bál. Maximální množství deploynitelných koček 15. Jako hele, já mám očkování, takže snad by to nemělo být jako problém. Pardon, můžu se opravit? Mám kočkování. Sorry. Já opravdu občas nevím, jestli to byla správná kariéra pro mě. Moc se omlouvám všem poškozeným. OK, dobře, co ten tučňák dělá? What the penguin doing? Mám strach, ale můj katalit má třeba level 10 000, takže by to neměl být problém. Jo, a tady můžeme mít jenom 15 koček, já jsem úplně zapomněl na to, že tady jsou nějaký jako tenhle ten typ omezení. Musíme si dobře vlastně jako vybrat, co budeme spamovat. A tady je rybičku, OK, to mělo být na pohodě. Z toho nemám nějaký moc strach, ale asi bychom měli přece jenom spamovat kočky. Ale kasly máme, no, tohle je úplně tutoriál. Myslím si, že to kočkování na tuhle stejčku pomohlo. Proti koroně to prostě funguje, no. Žádná medaile, to nevadí. Soba 4, co máme maximálně koček 15. Teď mi tak napadá, že když mám maximálně 15 koček, tak bychom se mohli vzít naší legendárku, že jo? Protože prostě proč ne? Počkej, tohle dává masivní damage a tohle tankuje. Jasně. Dám masivní damage a vyměníme to za možná tebe? Myslím, že takhle dva míčily nepotřebujeme. Na tyhle stage aspoň. Baba, more like bye bye lol, koukejte kiwasi. Krásný, to je prostě art, to je prostě umění, nice. Vydělává to fakt hodně peněz, parádička. Tak máme tady slona, slon myslím, že je docela jednoduše jde vypnout tady těma seafarerama, že tohle by měla být celkem jednoduchá stejčka, jo, ale pusta obeček, ale to je vlastně všechno. Uvidíme, jestli z toho ještě něco vyleze, potom co do toho šťouchneme. Ale myslím si, že to hlavní už přišlo tady. Je to tak. Zajdím až blbě, to tady jsou tyhle stage jednoduchý, kámo. Já bych tohle měl mít už dohraný. Taky jste mi říkali, že tohle není poslední, co tady je, jak jsem posledně zmínil. Nicméně, že mě ještě čekají akustage a potom ještě ty zelený, jak se to jmenuje Elder. Ale tady mám tolik červených, že bych si proti ním něco možná mohl i vzít. Čili bychom vzali Ken. Mo dáme. Bych ho dal místo Cats in a Cradle. Když říká, já mám 7 super rare od těch boček. Tak pojďme ho trochu vylepšit, kámo. Rovna tohle je kočka, který si myslím, že se vám to vrací s tím, že má jakoby ten talent na vydělávání peněz. Takže hele.
Bohužel 37 plus 18 many up máme. Jo, ale počkej, jak funguje tohle target alien? Jo, takže on vlastně, on je dokáže, on totiž zpomaluje červený, teďka by mohl zpomalovat i alieny, což ono se to zdá strašně dobrý, ale za 75 talentů vlastně na zpomalení alienů máme i jiný ty. Jediný, co by možná bylo dobrý, že bychom za ně dostávali víc čísel, čísel peněz, ale to by on měl dávat vlastně za všechny, nejenom za červený, takže se nevím ani o čem mluvím. Tak jo, pojď šéfíku. Mani. To je úžasný, jak to instakilluje. Myslím fakt, to je strašně OP jednotka tohle. No a já myslím, že máme loadout jako vybavený na to zbavit se všeho v tomhle levelu. No, ten tady jediný alien teda. Jako, já řekl, že je to znepokojující, ale je mi to vlastně úplně jedno. A krásný, myslím, že nám rejle nevadí. Dararach, co tady máme? Jenom z jedné řady. OK, zkusíme něco takovýhleho jako loadout, nevím, možná je to moc riskantní. S tím, co tam na nás poběží. OK, starnutý alien, to by měl zvládnout tady pán, v pohodě, to neměl být problém. Jo, delfín, OK. Teď jsem nedávno viděl zajímavý dokument o delfínech. Určitě jste někdy slyšeli o experimentu, který byl prováděný někdy v, nevím, to bylo roce. V roce 1965, tak jakýsi americký vědec postavil dům, který byl propojený s mořem a pokoušel se v něm prokázat, že delfíni jsou super, jsou vlastně mimozemštění a dokážou s náma komunikovat a my to dokážeme s nima. A potom, když ten experiment skončil, potom co se mu to nepovedlo prokázat, tak ty delfíni nebo ten delfín, se kterým tam pracoval, tak se zabil. Prostě spáchal sebevraždu, zadržel dech pod vodou, odmítal se jít nadechnout, protože mu chyběl ten člověk, si tam naprováděl experiment. Je to hrozně heartbreaking, je to smutný a to. Ale koukal jsem na ten reálný dokument o tom, jmenuje se to The Dolphin House, najdete to na YouTube. A musím říct, že to je ta nejvíc wild, ale jakože wild sračka, co jsem v životě viděl, kámo. V životě jsem neviděl nic tomu podobného. Jakože to bylo úplně, to byla absurdita všech absurdit. Pokud umíte anglicky a máte rádi bizarnosti, definitivně ten dokument doporučuji zkouknout, protože to bylo tak šílený. No to je jedno, zpátky Battlecats, já jsem se na to vzpomněl, když jsem tam viděl toho delfína plavat. Já jsem o tom totiž vždycky slyšel, jenom jako story, ale nikdy jsem se dřív nepodíval na ten dokument. No, Pink's Bite, to je to zajímavý. To je zajímavý název pro planetu, v skutku, ano. Takže ta legendárka mi to tady tahá na úplně jak jiném levelu. Krásný. On se jmenuje Dr. Haven, že? Ne, profesor Abyss. Dr. Haven je první kniha. Se musím naučit jejich jména, protože jim nemůžete prostě tak říkat jménem. Tak, tady máme povolený všechno. OK. Mertos. A mám pocit, že příští stejčka už by mohla být finální? Říkám to špatně, no tak to je super, co nám tady teda jde do začátku, tenhle ten Tech Life, ne, nebo jak se jmenuje. Ale vypadá to, že ani katalyt nezabije na rádu, což jsou jako dobrý zprávy. To znamená, že bychom mohli mít dost času na to tady jako něco vybudovat. Je to malá stejč, to znamená, že tenhle pán tady rozhodně bude fungovat. To je dobrý, to je velmi dobrý. My se vlastně jenom musíme jako zbavit tady těch alienů na začátku, vydělat dost peněz. Bych v pohodě, tam možná pošlu i Ken. No hele, jeden je dole. Myslím, s těma jednotkama tady musíme zvlátit. Nebo jsem měl vzít víc anti-alien, no už jen knockbackujeme. Máme tam megafroditku, má dostatečný range, nebo ne, přijde daleko. A jo, ona, teďko byla jeho, ona se nedostane až do blindspota, myslím, že on jí trefí, ne? Netrefil. Už máme tam kasle, jo, to je teda ultra riskantní muh, kde tam může zemřít jako na ránu teoreticky. Tak já mohla, to je úplně nuda, ale to konce jsme ho zabili. Easy. A paráda, dostali jsme i medaily Urura. OK, ne, tady ještě měsíc, tak ještě nejsme tam, dostaneme ze conditions. Pouze speciální kočky, no tak to bude sranda, kámo. Pouze speciální kočky, tak co z toho nedáme dohromady, no tak hele, tam narvu prostě všechno. Přemýšlím, jestli bychom neměli evolovat Madame Sumo. Protože to je taková kočka, kterou jsem viděl u hodně lidí evoluovanou. Čekaj, máme na to věci? Jo, aha, a já nevím, aha, tak já nevím, kde bychom sehnali tu true formu. Hele, Sumo Awakens, to je ono, a kdy to přichází? Anglická verze 25. a 26. za 14 dní. OK, dobrý vědět. No, OK, tohle je na můj nejlepší pokus o loadout. Pojďme to s tím zkusit. Pojďme kámo na Ururu. Pouze speciální. To je docela signifikantní omezení. Počkej, tohle ta jenom láme bariéry a tohle knockbackuje alieny. OK, no, tak uvidíme, co z toho vznikne, kámo. Musíme hlavně ty nohy, kámo. Já chci udělat nožní armádu. No, hlavně tahle ta Lil Macho Lex. Bude důležitý. A tady naše meat shieldy, ty taky tady jako mají své místo. Jo, aha, už to na nás leze, kámo. Tak uvidíme, no. Teďka všechno nebo nic, ukažte se. Třeba aby hlavně přežil Ururun, Bahamutka a takhle. Je hlavně spalovat meat shieldy. Aj, dostali. Zapte čuníka.
Ale podle mě, jestli zabijeme čůníka, tak zase jsme hotoví. Aha, no, tak to možná jsme hotoví, ale já jsem čůníka rozhodně nezabil, kámo. To je špatný. Třeba face tricket vlastně. Ne, motherfucker! Kolik měl životu? To byl boss, ne? Jako bere se to jako boss. 55% životů, ok. Co už jsem další dobu chtěl udělat, je mergenout tady nějaký věci. Čekaj, tady mergenem tady nějaký štíty a to. Tady bonusový útok jde alienu, tak já to zkusím dát na nějaký jiný kočandy prostě, no. To už mám bečkovej, kámo. Musím pamatovat proti červeným, taky další bečkovej. Pogres. Já tady máme, hele, little macho legs. Ona, jo, tam máme shield piercing, knockback, resist, defense, attack buff. Já přemýšlím, jestli má cenu dávat jako útok, jenom kvůli tomuhle. Ve všech případech ji určitě dám, hele, tady equip attack do alienu. Nevím, nevím kolik to dává, ale to mě, že to něco dává. Zkusíme to ještě jednou, jestli to nevíde, tak použiju třeba levely nebo něco, no. Tak jsem si říkal, já vždycky zapomínám na využívání komp, a já si myslím, že ze special koček bychom nějaký komba teoreticky jako mohli udělat, ne? Ok, nebudu lhát, je tady jedno. Jedno ze všech, prožil jsem všechny komba. Je tady jedno kombo, co můžeme mít. To je Moneko a Neneko. Počkej, jak to funguje. Není to Christ Moneko. Protože já nemám Neneko? Já mám se fakt střelem. Takže nemám vůbec nic, no. Let's go. Ok, já zkusím prostě víc šetřit peníze. Uvidíme, jako co to provede, no. Ok, čuník je tady. Je to docela divočina. Mám pocit, že ta Valkyra je docela ztráta peněz. Jestli něco. To fakt máme jako takový pocit. Tak jako... Peníze tady jsou hodně těžký na sehnání. Ale jako dostávají knockbacky. O ne, počkej. On se nějak rozjede, on kámo po každý si chilluje. A pak prostě najednou úplně zešílí. A to nějaký mrtvej, no. Paráda. Musíme se dát, jo. 27%, ok, hele, někam se dostáváme. Já myslím, že to bude cesta. Ok, zase jsem si snipera tentokrát, ok. Zase snipera. Je jediný, co zkusím spamovat, tak bude jako meat shield a macho legs. Uvidíme, jestli to s tím půjde. Prostě je zkusím jako nastakovat, no. Řekněme, ok, to nevyšlo. Hej, chill, bro. Ok, zkusíme tam prostě tu bahamutku poslat teď, kámo. Všechno nebo nic. Mám málo nohou, no. Jo, bahamutka je dead, to je super. Ok, já bojím, že to nebylo dost. Prosím, zabijte ho! To třeba líp, proč jsem na tu bahamutku, kámo. Ani ten sniper nepomohl, jo. On bude mít strašně málo, to je ta nejhorší část. Mierda! Kolik? 31, ok. Řekl jste si o to, no? Richcat, kámo, Richcat. Tak uvidíme, jak to půjde s tím ledarem. Nějakou chvilku jsem tady jako spamoval všechno, co jsem mohl, spawnoval všechno, co jsem mohl, no a dáme ho, zkusíme tam bahamutku. Doufám, že se zaútočí aspoň teda dvakrát třeba, nebo tak něco. To držíme teďka mnohem víc u jejich basky. Uvidíme, jestli se mu povede jako zabít, ale dokud můj Ururun žije, tak máme naději. To je ta hlavní část, jak nám potřebujeme, aby Ururun zůstal naživu a pak ho máme šanci zabít. Ne, on mě pušuje, kámo, on se pušuje zpátky. Stop it! To nejsi mý shieldu. Oh, ča! Vypadni! Zpátky, odkud přišel. Oh, ne, on opět zabil Ururuna, kámo, to je špatný, to je špatný. Já přemýšlím, jestli jsme se na trošku zkusit naše 3000 na Valkyru, možná jo, kámo, zkusíme to. Ona ho nefrýzla, jak to ho nefrýzla? Jak to ho nefrýzla? Oh, ne. Teď měl 4500 tečko, teď máme problém vyřešený, ale kámo, kolik můžeme ještě životů, teoreticky. To mi, jako reálně. Teď musí jít tak procento životů. Fuck. Kolik, kamaráde, ukaž se, předveď se. Víte, řekli jste si o to, já jsem nechtěl se dostat do této pozice, ale vypadá to, že nemáme na výběr, už vidím využití pro své speciální oči, no, tady dáme a plánová, tak máme 40 plus 12 na něm level, vidíme, jak to půjde tentokrát, jako přiznám, že jestli tohle nebude dost, tak už fakt nevím, kámo, ok, fajn, posíláme Ururuna, posíláme Valkýru, a já s tou bahamutkou, kámo, ok, ne, nebudu si čekat, fuck it, už to teď. Nic to! Musíme hlavně chránit nohy. Co nejvíc meat shieldů pro naše nohy. Na naše prostě dost peněz. Na to, aby tam těch nohou bylo pak hodně, kámo. Mě na chvilku nepřesla poslávat. Poslávat? Posílat. Já myslím, že další Valkýra je ztráta peněz. Takže Valkýry ne. O, oh, ne, ona umřela. Jak mohla znovu umřít? Ok, když se nám teďko podaří naštřet prachy na další bahamutku, tak jsme v pohodě, takže musíme jenom posílat dost meat shieldů. Takže teď poslám jenom prostě, kámo. Ale tímhle musíme eventuálně našetřit na dost peněz na Bahamuta a BOOM! Yes, baby! Woo! Krásný. Ururuna je dole, budu to ještě muset někdy dát na to. Dobře, tady ještě Agukam. Já jen, kde se tady ty věci berou?
Je tady ještě něco dalšího, kámo, nějaký jako jiný asteroidky? OK, co máme za podmínky? To je pouze special, OK? Asi zkusíme to samý. Co na nás vyleze tady? Bába, jo, na to máme loinklota, že jo? A nebo vlastně oba tyhle, mělo být v pohodě. Mělo být schopný to zničit. Můžeme počítat posílat jenom little macho likes, které by to chtělo nějak ochraňovat, hádám. Jo, opravdu se tady nic nespawnuje s časem, což je super. Znamená, že jako kupujeme dost času na našetření na nějaký speciálky. No a teď uvidíme, co na nás vyleze teda odsud. Možná se mohl šetřit deal. Že máme málo těch nohou. Maslona, tučňáka a nějaké ještě další věci, jo, říkáte. No, to bylo docela divočina, to jo. Zase nemyslím, že dáme upřímně. Kdyby jsem měl do těch prachy na Bahamutu, tak maybe. Ale ten slon nás tady vypleská. OK, možná Ururun tady nebude nejlepší volba. Upřímně, já myslím, že to bude docela ten případ tady. OK, tohle nepadlo. OK, tyva, to je hodně. Boss HP 100%, to je na pohodu, kámo. To bylo těsně přes smrtí. Mně napadá, že bych si měl vzít možná lepší meat shield. Tady máme třeba Catburger místo tohohle, já nechám, proč jsem ho doteď neměl. To mi takové je to vyloženě lepší. Okay, zkusím to ještě jednou bez pavrapu, uvidíme, jak to půjde. Tak, skopejte to, a teď vám popřeju hodně štěstí. Budu šetřit své prašule. Přejeme prostě hodně nohou, kámo. Víc nohou, víc kope. Tohle jaký nebo do se bojím. Myslím, že tohle nebylo dost, kámo. Jako hezky do toho kopneme. Já zkusím nám poslat tečku Bahamutku. Vidíme, se něco udělá. Kdyby to aspoň jako... Jako když bychom teďka se zbavili toho tučňačiska. No a počkej. Ten slon mě to vypnul úplně všechno. Tak tohle bude těžší, kámo. Tohle nebude jen tak, tohle stejčka. I ta Bahamutka měla být šetřená na později, si myslím. Takže jako se nad tím tak zamyslím. To dává smysl. A nemyslím, že by to nějak extra něco změnilo. To je fakt hodně jednotek, co mi tady chybí jako zabít. Fuh, 100% pořád, jo. Jsem si teďko uvědomil, tak je, že vy můžete mít catcomba, aniž byste museli ty kočky moc použít. Takže teoreticky já bych teď měl být schopný jako mít tady kombo, jo, který funguje, ale nemusím jako kvůli tomu to, nemusím kvůli tomu jako vyšilovat tam. Jinak já se tady snažím vlastně o co mě tady jde, zabít Ultra Bába a nezabít Shiba Alien a jenom spamovat mít shieldy a vylevlit co nejvíc. Což by snad mělo být možný, já možná bychom měli zpomalit a nechat se to trošku vyzabíjet. Takhle zhruba nějak, mělo by to snad stačit. Vypnu speed up, ať to stíhám v klidu víc. Prostě nám nesmí sežrat baseku jinými slovy, co právě teď děje. Vypadá líp, tak máme level 8, paráda, OK, zkusíme našetřit co nejvíc. Nechám to teďko bejt, necháme si je vyzabíjet. Počkáme. Oni by teda to měli dojít podstatně rychleji než ten slon, takže... Snad měli být schopni to teďko všechno vyzabíjet. Uvidíme. Dobrý. Dobrá taktika, rádio. Učte se ode mě normálně. Ještě jednou. Okay, tak chceme to povedlo snad líp. Máme level 8, držím se u báze, můžeme našetřit na zbytek našich důležitých jednotek. Škoda, že nevzal ke CPU, to jsem trochu idiot, to jsem jako 100% mě udělat měl. No tak, jak mě mohl, OK, jdeme balls deep, kamaráde. Jdeme balls deep, uvidíme, něco se stane. Možná chcípnem, to je hold jako životní risk. Tak ukaž, kámo, ukaž. Dokážou to zadržet, nebo je to pořád málo? Je to pořád příliš málo? Vypadá to tak, kámo, vypadá to. To by to prostě víc peněz, jenže ono jako zabít je není taková sranda. To Valkýra bohužel na to nemáme prachy, no. Ani jako s levelem 8, to nevypadá, že prostě máme dostatečný finance. Můžeme se tímhle probít. Ačkoliv ty, jako dostali jsme se dál než předtím, to je jistý, kámo, jako. Bohužel naše všechny elitky jsou už jako mrtví, takže. Zabij ho, jo! Jo, kámo, jo, to je ono, that's the spirit, bro. Teď musíme jenom rozkopat shield, můžete mu rozkopat shield, prosím. Hey guys, kdokoliv, jakkoliv. Já teda nevím, kde vezmeme dost peněz na to, abychom ho zabili. Myslím si, že budeme muset spawnovat na tady těmi shieldy a našetřit na dražší jednotky, jako třeba Ururuna. Ukáž, bude to stačit, kámo. Ale jako má po shieldu, to je hlavní, a teď dostal knockback, no tak to vypadá velmi krásně, kámo. Bez jediného vylepšení, mimochodem. OK, vypadá to, že to máme. Vypadá to, že to máme, dámy a páni. Tak to dobrý. Nice, je dole. Tak jo, a velký finále. Teda doufám, že to je předposlední stejčka. Tvářila se tak, tak uvidíme, jestli to tak doopravdy je. Teď nikdo dodává damage, ne? To trvá úplně věčnost. Mamma mia.
To je cool. Napadá nám zlata. Somolon. To vypadá jako poslední stejčka. Ne, ne, to mě nemůžete chtít pouze special na tohle. Ta nebude finální stejčka, ne, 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 ona není finální. Okay, takže tady budeme dealovat se Shieldama a Černým klokanem, což mě tak připomíná, že jsme místo Valkyrie možná použili. Kde je, kde ho máme tady? Bomber Cat. By to možná mohlo fungovat o něco líp. Nechám to Cat Combo. Jo, takže to ještě není konec, kámo, to je teprve 38. stejčka. Nevím teda z kolika, popravdě. Co nás tady čeká? Okej, okay, obyčejný klokanisko takhle do začátku. Úplně nevím, jak s tím jako dealovat, okej, okay, nějak to můžeme zkusit, hádám. Ale to zkusíme docela dolů, docela jednoduše dolů. Okej, okay, máme tady alien klokanisko, uvidíme, co ho nějak sundáme. Bude asi trošku větší problém, hádám. A musíme mít shieldovat. Teď bychom zabití dalšího klokana viděli na... Jo, no, tak teď jsme přišli o hromadu peněz, to je špatný. Jo, tady je to černý klokanisko, to je pro mě jako největší problém tady. A ty krásu, takovej klokanisek. Už mě boxujou, kámo. Už je to špatný. Už tady vidím velký špatný, no. No jasně, všechno je mrtvý. On je z Hiroshima Hadr. A nebo, počkej. Are they dead? Já si srandu. Já spamuju všechno, co můžu, jo, protože nemám na výběr. Aha, já nevím, co se stalo. Nevím, jak se to stalo. Nevím. Proč nevidím DPS meter, kámo? Kdyby to bylo jako ve WoWku nebo v jiných hrách, jste viděli DPS meter, kolik dodal damage, ty byste tam měl na lepší pozici. Ty vole, jsme to dali na první dobrou. Wow. Cool. Tak co dál? Ababva. OK. Aha, když nám chybí ještě 10 stage, kámo. Tak to nevím, jestli dáme dneska. Já jsem si myslel, že jo, ale oni trvají hrozně dlouho. Tvářit se špatný, co máme za omezení. Kočky jenom za 12 nebo méně. Hurá, konečně jsem normálního. Takže jo, nemůžeme mít žádný. Počkej, za 12 nebo víc. Aha, no to je ale blbý, já nemám žádnýho barrier breakera, který by stal 12 nebo víc. Jako fakt ne? Je barrier breaker. Wind Valkyrie Dancer, aha. To je asi jako naše jediná volba tady. A nebo můžeme vyupgradeovat novou jednotku, kterou si myslím, že máme. To je tato, Mitr Socket. Massive Damage Tough versus Aliens. A tady, když jí dáte True Formu, tak umí lámat bariéry. Takže pojďme ho vylevlit. Potřebujete Epic Cat Fruciry! Ne! Já pořád nechápu, kde se berou. Takže musíme nejdřív dokončit Stories of the Legends a pak dokončit Uncanny Legends a pak můžeme mít epický Cat Fruciry. Takže pro teď nám tato kočka jako... Nebude nám úplně k něčemu, ale nebude nám lámat bariéry. Ale jako můžeme tam dát jako levného damage dealera, no. Nebo relativně levného, my jsme si lepšího nemáme, no. Jo, tak to je ale škoda, kámo. To je špatný, no. No my protože nebudeme mít žádný míčily. Bude docela zajímavý. Hele, Manic, Yamiya, Raket. Proč ne, asi cokoliv bych tam dal. Zkusíme to, kámo, nevím. Vezmu tenhle ten loadout. Netuším, co mě tady čeká doopravdy. Jo, mohl jsem si vzít asi nějaký cat combo, že jo. Já mám tady pudlíka do začátku, co bychom proti němu poslali. No hele, asi jako takhle bych to viděl. Hele, a počkej, on je fakt dobrý proti něm. What? On si to vysoloval? Aha. To je ale hodně v pohodě, ne? Jo, počkej, tak teď potřebujeme tu Valkýru. No, to bude průšvih, kámo. To je průšvih, ale velký. A nebo? Is it? No, hele, on je dole. No to si děláš srandu, kámo. No to si děláš srandu. Vezmeme tady long range. No. A já jsem moc dobrý pocit. Ne, nemám. Jdu zpátky. Oni tady velký špatný. Co režiseru uvidá, myslím, co se mnou dělá. Já jsem nemocnej a pokaždý jsem nemocnej, tak mám strašný hlad, ale pořád. To mě jako největší řešení na nemoc je jídlo. Tak jo, dobrý, tak tohle dostali jsme se do fáze, kde je tady sám. A teď my musíme jenom tak jako udrbat, no. Musím vzít Awaken Bahamutku na tohle. Tohle s tou motorovkou je, to je velice dobrá kočka, co jsem si vzal. Já to jsem mega rád. Ale on je dole? Vážně? Ježiš, to byl joke, plný. To byl fucking joke, já jsem čekal, jak to bude strašně těžká stříčka, jako měl jsem na mále. Možná bych měl držet hubu. Ale až získáme True Formu na Power Socket, tak jako myslím, že s těma alienama budeme vytírat podlahu. Tak, Titan, co tady máme? Opět kočky 12 nebo víc. Zase nemá cenu brát jiný loadout. Takže jako, prostě se necháme překvapit, co na nás přijde. Tak, andělský psíček, okej. Okay. Přemýšlím jako, co s ním. A celý. Tohleta Jamiera je docela dobrá. Přemýšlím, jestli by se mu neměl dát víc levelu, protože má aktuálně level 20 a já si myslím, že jako teoreticky mohl mít na mnohem víc. A nám tady zní teda specificky proti andělům, což bych možná mohl zvážit. Jsem hlavně nějaký tanky, který prostě mi tam mi to podrží pro ty backliner. Myslím, Kasly je tady úplně zázračná, to je zlatíčko tady moje takový. Jenom musím udržet naživu, no. A dobrý. Vrátit klidu tahle stejčka. Ne, nebyl tady asi ani jeden alien, takže protože jsem to zvládnu s anti-alien loadoutem, tak to není špatný. No můj bože, on je tady ještě boss. No, zděláš srandu. Kasly, trej!
No, ale to vypadá tak docela v pohodě, bez šance úplně, anebo? Mám ono tam tři pizza, že to nemůžu projít. Nice, krásný. Krásný, dámy a pánové. Tak jo, teď nás tady pravděpodobně čeká ještě třetí stečka s tím samým, s tou samou podmínkou, že jo? Ano. Skelling, sorry. Tak co tady je? Jedno ptačisko. Já přemýšlím, jestli, tak když tady vidím, že tady je floating. Co tady není něco za tuhle cenu, co si můžu vzít jako do floatingu? Co to máme? Ururuna, kameraman, cyberpunk. Delinquent, jo. Ale Cats in a Cradle, to je perfektní. No, to je úplně, to potřebujeme. A Kai by taky nemusela být špatná. Nevím, jestli tady bude někdo s bariérama. Těžko odhaduje. Ale mám pocit, že nějaký tank je vždycky dobrý tady. Proto jsme mohli vzít i my tam už, když už jsem v tom. Život. Nevadí. Tak hele, pošleme tam tohle. Na začátku tenhle loadout. Se ukaž, kámo. Oni frýznou moji frýzovací jednotku. Jsem ještě nežral tohle. Jo, aha, jsem tam Cats in a Cradle. Mám potřebujeme mít shielda, no, nerad to říkám. Ale... On mě odportoval prostě? Ty, potvora. Tak to, do Audacity, ty vole. On mě všechno odportuje, vidíte to? To je naprosto nechutný. Tak jo, co na nás vyleze? Hlava a krtek, okej. Okay. Okej, okay, krtek má shield, jestli se nepletu, že jo? Ty vole, ale kámo, tak to mě tady úplně vypíná. To není moc dobrý tohle, no to já nevím, co s tím budeme dělat vůbec jako s tímhle. No, ty 3000 za toho cyberpunka si myslím, že byla chyba. Jsem jako, ty on má plošný zmražení. No tak, to si děláš srandu, kámo. Ale počkej, když dostaneme toho krtka, což by se nám mohlo povejít, pokud se nám podaří nešetřit na Valkýru. Já se snažím nepodcenit naše míšildování hlavně. Ale dobrý, jsme ho dali. Jo, a na krtka jsme to ani nepotřebovali, super. To krásný, myslím, že Kai to tady potahala, že to si tady zaslouží svůj kredit. Nádhera. Let's go! No, dobře, dokončíme to příště, zvládáme opět přes hodinku, takže jo, příště snad dokončíme kampaň Cats of Cosmos. Jako už bylo popravdě docela na čase. V legendárních stagech jsem se ani nedíval, co teďko vlastně je. Je tady pořád ta Heavenly Tower. Můžeme získat Express Cat, na to máme ještě jeden den, jo, to je hodně těžká věc, ale stála by za to. No, podíváme se na to v příštím videu, sám poděkuji za sledování, dáme vám mějte krásně a zatím čahoj!